Ano. To není jen tak, vole. Tohle to je věc, která se musí promyslet a není to záležitost jednoduchého systému, vole. Tohle to je, vole, věc, která dokáže zachránit lidem život. Dokáže, samozřejmě. A myslím si, že se můžeme domluvit na tom. Prosím vás, tohle to je chodící encyklopedie číslo 2, jo? Ta čili omáčka je ostrá a akorát, vole. Krásně, vole, to je úplně, cítíš chuť ostatní, ale cítíš chuť za čili omáčky, takže myslím si, že není od věci říct, že je to fajn.